Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Skandální podpora solárních baronů pokračuje. Sobotkova, Babišova a Bělobrádkova vláda hodlá razantně zvýšit tunelování státní kasy a vykrádání peněženek občanů ve prospěch solárních baronů. Minulý měsíc jsme se dozvěděli, že Evropská komise, tedy Evropská unie, schválila režim podpory energie z obnovitelných zdrojů v Česku. Jde o navýšení podpory pro obnovitelné zdroje energie, tedy i solární elektrárny, spekulativně uvedené do provozu v letech 2006 až 2012, v době takzvaného solárního šílenství, kdy na českých polích vyrostly parky solárních panelů. Podle dřívějšího vyjádření ministra průmyslu Mládka z ČSSD budou mít provozovatelé těchto zdrojů příští rok nárok na zhruba 37 miliard korun. V letošním roce budou tyto obnovitelné zdroje energie stát podle zástupců vlády české daňové poplatníky okolo 40 miliard korun. A výše této podpory neustále roste. V roce 2006 to bylo něco málo přes 1 miliardu. A dnes se bavíme téměř o 40 násobku. Celkem tak jenom mezi lety 2006 a 2015 bylo vyplaceno 205 miliard korun. To vše v situaci nadbytku energie na trhu. Čtyřčlenná rodina v přepočtu ročně zaplatí na tzv. Obnovitelné zdroje 16 000 korun. A já se vlády ptám, jak to, že vláda hodlá takto razantně zvýšit tunelování státní kasy a vykrádání peněženek občanů ve prospěch solárních baronů? My v našem hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD odmítáme zdražit elektřinu důchodcům, rodinám s dětmi a peníze jim vyrvané z kapes dát milionářům. Peníze, které všichni platíme kvůli vládě a Evropské unii solárním baronům, rostou a současně také rostou náklady českých domácností. Nemělo by být úkolem vlády dělat pravý opak? Pokud není vláda schopna schválené dotace na solární parky zrušit, co brání vládě zcela napřímo výrobu energie v těchto parcích zdanit tak, aby se občanům jejich peníze vrátily? A Sobotkova vláda se ještě za takové hospodaření s našimi prostředky sama chválí. Vůbec jí nevadí 16 000 korun ročně z kapes českých domácností. Cituji ministra průmyslu Mládka. Považuji dnešní zprávu za jakousi pomyslnou tečku a ukončení období nejistot, které jsme všichni prožívali ve velké nervozitě na konci minulého roku i během. Konec citátu. Tyto takzvané solární tunely, neboli tunelování veřejných prostředků skrz tyto projekty, jsou typickým příkladem z minulosti toho, že by bylo potřeba prosadit přímou hmotnou odpovědnost a odvolatelnost politiků. V tomto případě těch politiků, kteří toto umožnili. A připomínám, že jsem ve sněmovně již předloni navrhl zákon o odvolatelnosti a hmotné odpovědnosti politiků a také zákon o referendu. Ale všechny tyto návrhy zákonů mi Sobotkova, Babišova a Bělobrádkova vláda zamítla. Kdyby mnou navrhované zákony v minulosti platily, tak občané nikdy nedovolí, aby k takovému tunelování veřejných prostředků docházelo. Sobotkovi, Babišovi a Bělobrádkovi však současný stav vyhovuje. Proto odmítají přímou demokracii. Jednání této vlády je skutečně katastrofální. A já vás prosím o podporu v letošních klíčových říjnových volbách do parlamentu, o podporu našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD, abychom mohli tyto věci měnit. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. Jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte vše vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých prolhaných a cenzurovaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.